Počkej, teď by to šlo takhle položit. No. Ty vole. Počkej, já to udělám. Bacha, co ti nezadřu motor. Kde se mi doma ten poráno? Teplo! Já doufám, že neudělám to. A bude se mi doma. Jo, ty jsi borec, Jaro. Dobrý, počkej. To už je vytečená, podle mě. Vyklad to teď. Ty musíme donést dovnitř. Jo, tak Zapni to víko prosím. A tady ten šutr dát pryč, kurva. Co říkám, na co stál? Jsme jak doma roci teplo, vole. Počkej. Máš to z 3 strany. Jak to nahraju kutánu? Jo, Počkej, hlavně to nemusím. to vysypej vždy ty sračky z toho. No tak. Jo. Ty píru. To je obyčejný. Tak tam... Ještě dvě. Jo. Ježiš, to se já. No ne, s tím právě to víko, že jo. Neberu všechny ty sračky v tom, vole. To se zamete. Jo, to jo. Počkej, a kde se topí teda? Ze spoda. Jo? Jo. Tak si to bude otevřít. Nejde. Tady je jenom ten popel, víš co? To jinde, já tak. Co se teda topí, kurva? Nahoře. A dole ty byl nahoře jde ten, Jak to vole. zachytává. S čím, vole? Nahoře ještě to právě jde do té trubky. No tak kudy se teda topí? Jak to pítají dolů dát dřevo? Jasně. Jsi dřevo. Držu v květí. Počká to momentu. A ne, mě fascinuje, kudy se... Jo, pojď. Kudy se teda topí? Tak my nějaký popel serem, budeme topit tady dole. Ty váško, je to jo? Kde je? Já ti dám pryč. Jo. Tady je. O ježíš, jaký zmrzák, jo. Že jsi z ní máme vyhonil. Jak to mete na tom vstupu. Tak do toho kopně, jak se to vyvalí. No mi to prusí. Za tyhle kamnavákový námahy, vole, kvůli teplu, vole. Ještě ani nebudu táhnout. To už bych je hodil tady do vody, vole. Jdem na to, vole. Určitě.
Ty se chci dát dovnitř, no. Zjela kamna. Ty se zase čekám, to vezmu já to. Ne, já přemýšlím, jak to tam dát. No asi to tam takhle vuf a do rohu. Už to nesmí Davingardium Leviosa. Takhle. No nic nestěhovat. No, teď jsi na to přišel. No tak já jsem mu to ukázal, ale teď. Tam se dva nevejdem, takže je to na tobě. Počkej, musíme hlavně napojit pak komín. Děli makej. Makej, vole! Stěru. Stěhová si do... Už to tam skoro je! Ikea! Ikea! Jau, smrdí. Zatýkám na sikej za 20. No Petry! Kurva, to smrdí. Kolik to nahrává? 26 minut? Já už mám ještě 5 minut. Headshot! Headshot! Už to tam je! Jo! Kurva, se to steklo teď. Já jenom, už to tam dodělej. Jo. Zameď to vevnitř, Cecil. No, není komín. Straný tam na to mi zaplatíš pojišťovnu. No, to budu nebudu. Tam jako jdeš v botech, jo. To tam nepůjde. To bude docela problém teďka. Počkej, tu chápeš. Jo, babko. Taková bazuka. Vypadni s tím. To tady nevystačí. Vynej z tohoto koleno. Co do prdele jdi. Nemáte tady ještě někde? Tady jsou kolena. Potřebuju si nejkratší. Tady jsem to prostřední. S nima práci. To udělej jakou skládačku. Jo, kolínko. Boka, na zlato. Vy si do prdele krytovačka. A jako k čemu to máš?